Játeho hračka. Tak, Regu, už jsme tu. Už můžeš otevřít oči. Vítej na našem novém pracovišti. He! Co to má být? Říkal jsi, že jsi našel báječnou práci? Jistě, jako strážci parku. Povídal jsi, že budeme mít vysoký postavení. Víš, to už skoro ani nejde. Máme vlastní pozorovací věž, takže... Přidej se ke mně, strážce Regu. Rozhlédneme se společně po kraji. Na to zapomeň, já padám pryč. Ne, Regu, dávej pozor. Pozor, Regu! Takže, nic neslyším. Promiň, Regu, příště se vyjádřím přesněji. A teď, když otevřeš svůj věrný průvodce strážce parku na straně 2, je na čase složit strážovský slib. O, bratřičku. Strážce lesa dobře musí znát, jedy, šelmy, divočiny, osamělost, co duši ubíjí, i zápach nemitého těla. Proto slibujeme pomáhat a učit les a všechny tvory chránit. No jo, jo, jasně. Amen. Nedokážu si představit, že bude každý den takový, Regu. Každý den? Není divu, že to náš předchůdce zabalil. Mám to jen z druhé ruky, ale jak jsem slyšel, náš předchůdce odešel kvůli osamění, útokům Játyho a chyběla mu kabelová televize. Co? Řekl jsi právě, že tady není kabelová televize? Ne! Aspoň, že na tu anténu chytíme zprávy. A nyní z domova. Ve Vexberském národním parku byl údajně opět opakovaně spatřen Játy. Neexistuje žádný důkaz, že by Játy vůbec existoval. Játy? To je for. Ale podle mého názoru ten, kdo jako první přinese snímky této legendární příšery, abych tak řekl, nechutně zbohatne. Nepřeju mu to ani zamák, ne. Ne! Kamaráde, vrať se! Mám jenom tebe! Viděl jsi to? Lidoupí paže, velká chlupatá záda a všepronikající puch! Halo, to jsou zprávy? Tady strážce parku Reg Brouk. Našel jsem Játyho! Existuje! Regu, co jsi to udělal? Co jsem udělal? Cože jsem udělal? Právě jsem vykročil na cestu k bohatství a slávě. To jsem udělal. Novináři už jsou na cestě. A já jsem na cestě nechutně zbohatnout. Strážče Regu. Přísahali jsme jako strážci parku chránit les. Chránit a všechny jeho tvory, ne je vykořisťovat. Máš to napsané přímo tady, Regu. Hej, kam jdeš? Zaženu Játyho a ochráním jeho samotářský životní styl. Pochop, když ho novináři nedokáží natočit, nemohou dokázat, že existuje. Že ano. Jo, to máš pravdu. Bez důkazu mám prázdný ruce. Regu. Chci říct, oni mají prázdný ruce. Jaj, přidej. Musíme najít Játyho dřív než novináři a varovat ho, jo. Poslyš, strážce Robe, kdybys byl velký, chlupatej, hloupej primitiv a zapáchal na 100 honů, kde bys byl právě teď? Stojí přímo za mnou, že jo? Neměli bychom utíkat, Regu. Nejspíš se víc bojí nás, než my jeho. Všechno je to popsané tady v té knížce. Maminko! To je moc chytré, Regu. Dělat mrtvého se doporučuje v kapitole 7. Kdo říká, že to dělal? Koukej, Regu, já ti zaujal obranný postoj. Podle knihy jenom brání své teritorium. Hej, z toho by mohl být jedinečný snímek. Tu máš, připlas se k němu a udělej pár snímků.
Regu, teď nemáme čas dokumentovat přírodu. Novináři tu budou každou chvíli. Musíme já ty ho zahrát dolů na přírody. A podle knihy nejistější způsob, jak zvíře odlákat, je získat si jeho důvěru. Jen klid, ty můj broučku. Já jsem tvůj kamarád. Koukej, dokážu ti to. Ne, neotáčej se k němu zády, je to dravec, co pak ses nepoučil? No nic, Regu, v knize se píše, že nastavit svá nechráněná záda je univerzální výraz důvěry. No, vidíš? Přidej se taky, myslíš, že to zvládneš taky? Co? Aby ne, když je to tak snadný, bude mi za chvíli žrát z ruky. Klídek, brouku. Já přítel. Koukni se na moji nechráněnou zadnici. Regu, vyplašil si ho. Ale no tak, co je pár snímečků mezi kamarády? Hej! Regu, přestaň, plašíš ho čím dál tím víc. Můj radar zaznamenal novináře a míří sem. Ne, najdou já tyho, je můj, já ho viděl první. Nemůžeme ho chránit, dokud nás nepřijme za své, Regu. Hned se k němu vrať a získej si jeho důvěru. To je naše jediná naděje. Získej si jeho důvěru, jo? A jak to mám udělat? Tu máš. Zkusíš to, co on, jako výraz důvěry. Ale po nich mi bude smrdět z pusy. Dělej, Regu, novináři už jsou skoro tady. Dobrý kamarádi. Nemáme čas, Regu. Zkus vydávat se za samičku v říji, nebo... No, tak mu vlož hlavu i do tlamy. Nabídni mu mrkev. Hodný chlapeček. Mám pro tebe mrkvičku. Dostaň mě pryč! Tak tím mi nápady došly. Ale ne. Podívej se, Robe. Už je jich pět, co se s nima musím skamarádit. Ne, Regu, vzpamatuj se. Zjistil jsi, proč byl já ty poslední dobou tak podivínský. Podívej. Má na návštěvě příbuzné? Ne, měl mladé, je to samice. Víš? Já ty je holka? A už i matka. Pomoc, Robe, dej je pryč, než tě sežerou. Snědli by tě láskou, bratře. A jsou tak roztomilí. A mají tě moc rádi, Regu. A já ty úsíky taky oblíbila. Jaká šance. Úsměv, prosím. A je to, konečně ho mám. Důkaz, že já ty existuje a právě včas. Novinoví paraziti přicházejí. A bude konec tichému já tyho životu v lesním osamění. No tak jo, jděte, zmizte o to, ztraťte se, než vás uvidí, nebo si to rozmyslím. Strážče Regu, dorazili jsme tak rychle, jak nám jen náš omezený rozpočet dovolil. Řekněte nám i celému světu, kde je játy? Žádný játy neexistuje, byl to jen podfuk. Ale říkal jste, že máte důkaz. Lhal jsem, vážený. Chcete říct, že jsme jeli celou cestu zbytečně? Přesně tak, vraťte se zpátky do kanceláře, tady se nic zajímavého neděje. Dobrá, ale než pojedeme, mohli bychom si vás dva vyfotit pro ranní vydání? No proč ne? Jen do toho, hoši. To snad ne. Hej, Regu, podívej, kdo se dostal na titulní stránku. Jsi slavný. A kdo je ten druhý? Co si ty hlupáku, udělali jste mi játy, jo? No, jako brunet vypadám docela dobře. A co titulky? Byl jsem játyho hračka, prohlašuje strážce Reg Brouk. Byl jsem játyho hračka?
Ne! Budu ten plátek žalovat, musí očistit moje jméno!